Takže vás všechny zdravím, mé jméno je Dalo a já vás vítám u mého dalšího videa z Minecraftu. No a dneska jsem tady společně s Maxem. Čau Maxi. Ahoj. No a dneska jsme si tady pro vás s Maxem připravili, jaký dům si vyberu v Minecraftu, takže jdeme na to. OK lidi, já se tady momentálně nacházím v obchodě s oblečením a bohužel jsem si dneska nic nekoupil, protože se mi dneska nelíbí, co tu mají. Sice tady mají takovou pěknou diamantovou helmu, mají tady pěkné diamantové boty, ale na to zase bohužel nemám peníze, já bych si mohl koupit maximálně toto anebo toto. A to já nechci, protože kožené věci já nemám rád, ale mám pro vás připravenou úplně hustou věc. Já vám to jdu hnedka ukázat, já vyjdu tady odsaď z obchodu. Mám tady k svoji oranžovou motorku a na té motorce pojedu domů a tam se objevily takové tři zvláštní domy a já je chci dneska prozkoumat, takže si myslím, že byste je mohli prozkoumat se mnou. Takže zajedu domů, tady je mlín a tady je můj dům, ve kterém já vlastně bydlím. Mám tam dokonce i pejska, pejsek se jmenuje Ňufáček a pak mám tady tyto tři domy, které se tu z ničeho nic objevily a já je chci jít prozkoumat. Schválně lidičky, vy dejte teďka like, pokud chcete taky jít prozkoumat tyto domy a pokud jste zvědaví, co se v nich nachází. Tak jo, já bych asi začal od modrého, pak bych šel do zeleného a pak bych šel do žlutého. Taky si můžete tipnout, co v těch domech je, můžete to napsat dolů do komentářů a já se jdu první podívat teda do toho modrého domu. Tak, a v prvním domě se nachází Sonic. Čau Soniku. Hejo. Soniku, co jsi tady pro mě připravil, když se tady z ničeho nic objevil ty tři domy? Má to něco znamenat? Znamená to, že budu mít nějaký úkol speciální nebo něco takového? Připravil jsem se pro tebe úkol, tam venku, když vyjdeme z domu, tak tady bude velká trasa, kterou ty proběhneš s pomocí poušnu, který ti teď hodím na zem. Jo, ale tu dráhu jakoby, to vede až tam nahoru, to je to modré? Ano, ano. To je celkem dlouhé a to je vlastně Potion of Swiftness, což znamená, že já budu vlastně rychlejší, že? Přesně tak. Takže já budu vlastně rychlej jak ty, že jo, Soniku, bo ty jsi taky hodně přesně rychlej. Tak. A je šance, že dostanu nějakou odměnu, když to proběhnu za nějaký dobrý čas? Pokud to splníš, já ti dám odměnu. OK, OK, tak já jdu na to. Lidičky, já jsem připravený, vypiju si svůj potion a uvidíme, za jak dlouho to zaběhnu. Tak, to vyhodím a rychle musím běžet pouze po tom modrém, abych náhodou z toho nespadl, taky si musím dávat bacha, protože jestli nepoběžím jenom po tom modrém, tak budu diskvalifikovaný. A koukám, že je tady dost velké stoupání kolem té hory. Očividně to je dost dlouhý závod a je to jako dost náročné, nebudu lhát. Vůbec to není nějak lehké. Já vůbec na takové závody nejsem zvyklý, protože nemám moc dobrou fyzičku. Tyjo, tak teď malem spadl, tak tohle bylo fakt close. Tak tady opatrně, ať náhodou nesletím dolů, protože teďka kdybych spadl dolů, tak jsem mrtvej. Koukám, že Sonic tam něco dělá, ale já běžím dál, ať se moc nezdržu. Tady máme opět nějaké stoupání, tyjo, my už jsme skoro na vrchu té hory, já jsem tam nikdy nahoře nebyl, to vůbec jsem si na to netroufl, to je asi vysoké jak Mount Everest, takže jsem tam fakt nikdy nebyl. Tak teďka to vede tady k takovým jako těhulkama, ještě další stoupání a tady už je zase opět rovinka, tady jsou nějaké kliky, háky, takovej had. Tak ho, tady ještě skočím nahoru a už jsem teďka téměř na konci, teďka jsem momentálně v nejvyšším, no nejsem v nejvyšším bodě, to je nejvyšší bod Minecraftu, ale teď jsem hodně vysoko a co tady? Soniku, slyšíš ano. Mě? To mám skočit dolů? Musíš do té vody, jinak umřeš. O můj bože, lidi, já musím skočit do té vody, to je hodně nebezpečný jump, ale jo, jdu na to a doufám, že se tam trefím. Jo, jsem tu. Výborně. Tak co Soniku, jak jsem to splnil, bylo to v pohodě? Byl to rekordní čas, byl to hodně rychle, aniž by za ně jednu spadl, takže za odměnu ti nám tyto boty. Paráda, já jsem dostal zlaté boty od Sonika, tak Soniku, díky moc, já tě ještě odprovodím domů a já se půjdu podívat, co se bude nacházet v dalších domech. Tak, Soniku, zatím se měj, zatím čau. Taky, ať se daří. Jo, díky, čau. Tak lidi, a já jsem si teda vysloužil tyto zlaté bodky, které jsou strašně pohodlné a ještě mě ochrání, takže bodky super. Schválně napište, jak si myslíte, že jsem to dobře zaběhl, podle mě jsem to zaběhl celkem v pohodě, ale já už to nebudu víc zdržovat a půjdeme se podívat do dalšího zeleného domu. OK, takže já už jsem tady připravený do druhého domu a jdeme, koukám, že to je zelené a uvidíme, co bude vevnitř. A koukám, že jsme došli do Baldyho učebny. Dobrý den, pane učiteli Baldy. Ahoj Dolo. No a co tady mám dělat? Vy pro mě máte nějaké učení? Jo, posadíš se a budu ti dávat příklady. Dobře, tak já se tady posadím a dáváte mi teda příklady, jo, z matematiky. Ano, dám ti 5 příkladů a pokud je budeš mi dobře, tak ti dám odměnu. Dobře, tak toto. Takže 5×6. 30. 40 děleno 0. 40? Dala to stačí. 20 děleno 4. 5? Sum? Ano. Poslední příklad. 99 děleno 11.
9. Přesně tak. Tak tady máš o zaodměnu knížku. A co to je za knížku? Koukni se. Domácí úkoly? Vy jste mi dal domácí úkoly za odměnu? Ještě takové insane příklady. Tak počkat, tak já si to rovnou vypočítám. 3 plus 9 je 12, 4 krát 2 je 8, 6 děleno 3 je 2, 3 krát 9 je asi 27. 2 děleno 2 je 1. 8 plus 9 je 17. A tenhle ten příklad nejde vypočítat. Prosím, odcházím. Jste úplně největší, hrozný, nejhorší učitel, takže se mějte a já jdu pryč. Ach jo, sakra lidi, prostě toto, to je nenormální. Já prostě přijdu zrovna tam, kde je nějaký učitel Baldy. To je úplně hrozné, že se na mě čumí spoza těch dveří. Zalez ty! Uchyláku. Tak, no, já nevím, já radši tady zajdu do třetího domu, uvidíme, co mě bude čekat v třetím domě. Ok lidi, já už jsem teda připravený jít do třetího domu, jsem strašně zvědavý, co v něm bude a jdu teda tam. A koukám, že je tady SpongeBob SquarePants. Čau SpongeBobe. Ahoj, ano. SpongeBobe, co ty jsi pro mě připravil? Připravil jsem si pro tebe Lucky Bobky, které budeš ničit a pokud to všechno uděláš, tak ti dám odměnu. Aha, a kde jsou ty lucky bloky? Jo, to jsou asi ony, že? Přesně, všechny. A z které strany mám začít ničit? To si můžeš vybrat ty a můžeš ničit všechny. Jo, aha, tak jo lidi, tak my jdeme teďka ničit lucky bloky, takže první lucky blok a koukám, že jsem dostal meč. Hero Sword, tyjo, tak ten je fakt dobrý, tak to jsem fakt rád, že jsem ho dostal. Ne, ne, co to je? Creepři, ne, já jsem umřel lidi. Ona se prostě stala noc a já jsem umřel, oni mi tady ti creepři zabili. Ne, já chci svůj meč, oni tady bouchají všude, ne, au, ale what, jak to, že oni neníčí okolí, to je hrozné, au, tak to vůbec nejsou lucky bloky, to jsou jakože nešťastné bloky, to vůbec nebylo lucky, hej, není lucky, fakt, že ne. OK, huh, budíš, tak jo, tak další lucky block, snad tenhle ten už bude šťastnější. To jsem to dostal, stick, tak to jsem to fakt dostal hodně. Prut. Heroes Fishing Rod, tak to je nějaký speciální prut, to je nějaký fakt dobrý. Tak, co dostaneme dál? Dostal jsem sedla, to by se dalo. To tady, čestka. A nic v ní není. Samé blbosti, co já určitě nepotřebuju. Tak, co je tu dál? Ne, fakt creepra, co mám dělat, ne, a on je nějaký evolvnutý, podívejte se na toho creepra, on je nějaký speciální, do něho udeřil blesk, takže on bude vybuchovat úplně epicky, takže by mě to určitě zabilo, jakožto, že mě to zabilo, ale to mi je jedno, koukám, že tam dají Enderman, hlavně se na to nesmím dívat, protože pokud se bude dělat na Enderman, tak on mi bude chtít zabít. Tak, další dva lucky bloky, ale studánka. Tu je? Za studánku. A hele, já jsem dostal penízek. To mám do toho hodit. Oh shit! Jo, tak koukám, že jak si tam vybouchli TNTčka, ale že tady okrem TNTčka jde po mě pavouk. Nějaký vlkodlák, SpongeBobe, pomoc! SpongeBobe, pomoc! To jsou úplně nějaké extrémně velké fatusy. Nějaký vlkodlák prostě a já nemám jak rozbít ten třetí lucky block, ty uchyle, umři, tu jsou další zombici, ne. Tak, já už tady jsem normálně v pohodě, živej a zdravej, už se to tady všechno uklidnilo, už je dokonce i den. A jdeme na závěrečný lucky block, SpongeBobe, jsi ready? Jsem. Tak jo. A dostal jsem jenom 3 sedla, no a jedno bylo aspoň diamondové, tak to není zas tak až špatné. Tak, SpongeBobe, rozbil jsem všechny tvoje lucky, unlucky bloky, takže co za to dostanu, SpongeBobe? Dostaneš za to přímo ode mě, krabí hambač. Já jsem dostal krabí hambač, lidi, to je můj první krabí hambač, který jsem kdy snědl, tak SpongeBobe, díky moc a já si ho jdu domů sníst. OK lidi, já si tady pochutnávám na svém krabím hambáči, musím uznat, že je fakt výborný. Ale pro toto video už je to všechno, určitě zanechejte like, hoďte mi odběr, zapněte si zvoneček a taky mě začněte sledovat na mojem Instagramu, který máte momentálně vpravo nahoře, někde jim tam mám sem dalo, takže mi dejte follow, abyste věděli o každém videu jako první a taky si nezapomeňte zakoupit moje členství na kanále, máte tam na výběr ze 4 možností, znuba, pro boha a legendy, takže si kupte, které budete chtít, určitě mě tím moc podpoříte a budu za to strašně rád, má to i dobré výhody. Takže ještě jednou, pokud se vám video líbilo, zanechejte like, mějte se krásně a zatím čus.